Pane, těsně jste prohráli s Plzní, jak byste ten zápas hodnotil? Tak nemůže se mi hodnotit dobře, že jo, protože i když těsně, ale prohráli jsme, my jsme chtěli do toho zápasu jít s tím, že se vedeme nějaký body a já si myslím, že jsme u toho nebyli daleko, ale na to se nehraje, prostě zase skončil zápas po 60 minutách a máme 0 bodů, takže určitě nemůžeme být spokojení. Potom po těch 8 gólech ve Vítkovicích jste mnohem lépe bránili, byl tohle základní pokyn dávat si větší pozor na defenzivu? Tak my si na to dál, nebo my jsme si to říkali před každým zápasem a ty zápasy vypadaly tak, jak vypadaly. My si řekneme před zápasem, že budeme hrát zodpovědně ze zadu a dostáváme 5, 6, 8 gólů, tak jako to bylo stejné jako před zápasem ve Vítkovicích, ale prostě dneska jsme to plnili daleko, my jsme to plnili ty zápasy předtím. V čem vás podle vás Plzeň o ten jeden gól předčila? Tak já nevím, prostě dali o gól a víc, my jsme měli, jako zrovna já jsem měl vlastně 3 minuty nebo 4 minuty před koncem, jsem šel sám na bránu a kdybych dal gól, tak teďko nestojíme, tak teďko se připravujeme na prodloužení možná a bylo by to všechno jinak, tak asi ten gól prostě no. Jak jste viděl tu vaši situaci, o které jste teď mluvil? No výborně mi Pepa Straka mi to tam výborně poslal do strany, já jsem tam šel sám na brankáře, snažil jsem se ho roztáhnout, dal mu to mezi nohy a tam měl hokejku a chytil to prostě hokejku, no, takže špatně. Hrál jste v nově složené první formaci, podle toho, co teď říkáte, to vypadá, že by to mohlo fungovat? Tak když to bude fungovat, tak já budu jenom rád a myslím si, že budeme rádi všichni, když to bude fungovat, tak a teď je důležité, aby jsme všichni pro to dělali maximum a šli tomu co nejvíc naproti. No. Hrajete hodně v rychlém sledu, je to pro vás dobře nebo špatně v tuhle chvíli? To asi záleží na každém hráči zvlášť, ale třeba pro mě osobně je to lepší, protože je ten člověk víc jako v tempu, takže já za sebe říkám, že to je lepší asi.